No a já jsem rád, že do Jeusenka a na tuto malou slavnost tady Zbyněk Žurek, je to folklorista z Olomouce, je to výborný člověk, je zpěvák ve sboru Rovina, ještě si umělecký vedoucí, nebo ještě nejsi, nebo si, nebo Bius, nebo Bius jednu dobu a teďka tam je za někdo. Předal svému jmenovci, který Honzovi, ne? Který umí noty. A to není ono ta. Ne, že bych neuměl noty, ale to není ono předal ta. Jsem mu to, aby v tom pokračoval, mohl se v tom realizovat. Teďka jsme tady u toho památníčku, budeme se a teďka to je osobnosti Xaviery Běhálkové, takže ty jak se díváš na to, že město si vzpomnělo tady v Tovačově na tuto osobnost, a nebo je to dobré, nebo je to špatné, co si myslíš ty o tomto? Já vím, že je hromadu dědin a i měst, které vůbec zapomínají na to, že tam žili takové osobnosti. A teďka Tovačov. Je to tak a je to velice dobré, když se najdou lidé, kteří si připomenou tady tyto jakési nositele tradic, bych řekl, anebo zachovatele těch lidových tradic a obřadů. Je to nejenom Xavera Běhálková, která tady žila nebo narodila se a žila tady v tomhle městě, Tovačově, ale jsou to i jiné osobnosti. Já, když jsem byl jako etnograf zaměstnaný v Prostějovském muzeu, tak tam je uložena vlastně celá pozůstalost Xavery Běhálkové, ale je tam uložena i pozůstalost Jana Zbořila. Tato osobnost v současné době nebo v poslední době jakoby trošičku se dává o sobě vědět, ale lidé netuší, kdo to vlastně byl většinou. Já to přiblížím asi tím způsobem, že Jan Zbořil se narodil v Lešanech u Prostějova a celý život se věnoval sbírání artefaktů lidových krojů, ale také byl veliký písmák a kreslíř, takže obkresloval různé vzory z krojových výšivek a ukládal je do svých zápisů, sešitů. Celá tahle písemná pozůstalost je také v Prostějovském muzeu. Z té já jsem vycházel a jeden z dílů takových těch osobností hanáckého národopisu jsem věnoval Janu Zbořilovi. Předtím jsem ještě vydal tři knížky o Janu Poláčkovi, sběrateli písní, kterého jistě znáte i na Slovácku. Ale tady od něj máme tři veliké zpěvníky hanáckých písní. Potom Jan Rudolf Bečák, jeden z velmi významných osobností, který sesbíral a oslovil takové ty písmáky a historiky a vydal vlastně monografii Hané. A právě v té jeho knize tlusté jsou dvě třetiny práce Jana Zbořila. A ještě jsem jednu zajímavou osobu našel, a to paní Langovou z Příkaz u Olomouce, která se celý život věnovala kroji hanáckému, jeho údržbě, opravám, a vznikla v Příkazích také taková malá národopisná skupina, která při různých příležitostech vystupovala. Tak to je velice záslužné, že toto děláš. Takových lidí víc, kdyby bylo tady na té straně, že? Ano, se to pomalu probouzí, takže si myslím, že jsme možná teprve na začátku a uvidíme, co z toho ještě bude. No ale říkám, teďka je příkladná radnice Tovačově, která... Velice si toho také vážím, proto jsem také přijel. Tak děkuji, Zbyňo. Ráda se stalo, já taky děkuji. Výborně.